Daj si vitamínek. Dáme si vitamínek, aby jsme tady byli 1000 let. Nedávno, když jsem reagoval na Clash of the Stars a byl tam Gapa, tak jsem Gapu vyzval k tomu, aby se mi svěřil do mý péče a Gapo, společně zhubneme a uděláme z tebe zabijáka, jako mám já, Petar Dibrovský, co ty na to, kámo? A Gapa přijal moji výzvu. Výzvy moji přijmu. S Gapou jsem domluvený, s Gapou jsme si volali a já se za chvíli balím a jedu za Gapou a budeme spolu točit video, kde se dozvíte, jak se Gapa dostal k téhletý váze a jak se Gapa stravuje a jak to s Gapou vypadá. No a uvidíme, jestli tenhle projekt skončí úspěšně, protože už víme, že tady jeden projekt podobný měl a byl to Aleš Lamka s Fatty Pillowem a já věřím, že Gapa si do toho opře a že dáme váhu, kterou má Gapa, aspoň o desítky kilo dolů. Každopádně, pokud by si i ty chtěl na sobě zapracovat a chybí ti motivace a nevíš jak na to a nemáš tolika peněz na to, aby si tyhle rady, které většinou stojí desítky tisíc, někde získal a nebo třeba nemáš ani čas na to hledat, tak jsem vytvořil speciální skupinu, ve které se dozvíte, jak na sobě pracovat, jak ze sebe udělat lepší já, jak spalovat tuky, jak nabírat svaly, jakou suplementaci zvolit a vůbec obecně, jak třeba se zbavit akné, protože já jsem dlouho na akné trpěl, měl jsem pupínky úplně všude po obličeji a teď, jak si můžete všimnout, žádný pupínky, vím, jak pečovat o pleť, takže nejen, že tahle skupina vám pomůže s hubnutím a zabírání svalů, ale pomůže vám to celkově ze sebe udělat lepší já. Součástí téhle skupiny je i to, že tam budou pravidelný telefonáty se mnou a vy se budete moc ptát na otázky a já vám ty otázky zodpovím. Odkaz na tuto skupinu máte v popisu videa. Ještě vám jenom řeknu, že pod kódem MGFITMAN5 máte 5% slevu na celou objednávku Jim Beamu a platí to i na Slovensko a streamu každý den na kick.com/MGFITMAN, tak doraž někdy na můj stream. Já se jdu zabalit, vezmu tady nějaký věci a ještě dneska Gapovi uděláme radost, protože on neví, co všechno pro něj chystám. Dámy a pánové, jdeme na to. Projekt Gapa začíná. Petar Dibrovský. Dámy a pánové, já jsem tady s Gapou, jsme u něj doma, já tě zdravím, Gapa. Ahoj, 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 vítám tě tady mě. Jsem strašně rád, že jsi přijal moji výzvu. Díky, díky a já si to taky moc vážím, že jsi hlavně mě chtěl oslovit, na to internetu jsem to viděl, všude to lítalo, každý mě označoval a moc si toho vážím, že pak mi chceš opravdu pomoct. Myslím si, že pokud to dotáhneme do konce, jak to bude hrozně super. Určitě, jako říkám, já bojuju s tím dlouho, jenom ta psychika a hlavně potřeboval jsem tu pomoc od někoho. Sám to člověk jakoby nezvládne sám. Mm-hmm. A s pomocí jako ještě tebe, experta, co prostě vím, znám tě podle internetu, podle TikToku, že prostě vypadáš i dobře a moc mě to potěšilo a věřím tomu, že to zvládneme spolu. Hele, ty zkušenosti, kdo by mě třeba neznal, co se týče fitness, já se tomuhle sportu věnuju už přes 10 let. A u mě na Instagramu lidi můžou kouknout na přeměny mých klientů, kdy i se mi právě povedla jedna hodně, hodně dobrá přeměna, to jsme ti teď ukazovali před chvílí. A vždycky říká mi to hlavně o tom člověku. Ono, já jsem za tu dobu, co dělám tuhle práci, jsem udělal spoustu jídelníčků pro klienty. Ale ne vždycky ten člověk je schopný vydržet, protože přece jenom je to jídelníček, který si ten člověk zakoupí a tam to vlastně jako kdyby končí, že už je to na tom člověku. Tady si myslím, že to je lepší v tom, že si tě vezmu přímo pod své křídla a že budu na Gapu dohlížet a budu si ho hlídat a všechno si spolu projdeme. Bude to veliký břemeno. Ale je to pro mě výzva na rovinu a upřímně ti říkám, že za těch 10 let jsem neměl nikoho s takovouhle váhou. Já mám tady asi největší váhu podle mě, jakoby internetovou, co jsem viděl. Proč jsi se rozhodl jakoby to přijmout? Jakoby? Tak já už s tím bojuju jakoby dlouho, ale já jsem vždycky neměl tu výdrž a ta psychika. A hlavně nestíhal jsem to dodržovat, to jezení pětkrát denně, nestíhal jsem prostě si něco připravit přítelkyně, ta je v práci, já jsem byl taky v práci a nestíhal jsem. Jak dlouho ti trvalo vypracovat se k téhle váze? Od té doby, co jsem v přítelkyni, to je nějaký... Takže vlastně dalo by se říct, že jsi jakoby spohodlně... Já jsem byl tak hubený jak ty. Počkej, hubenej, kamaráde. Jako to ne, hubenej, ty jsi jako prostě... Já jsem, abych řekl pravdu, takhle 15 let, no. 15 let. Jako jsem přibíral každý rok. Jo. Věděl bys si zhruba, kolik teďko vážíš, protože já vím, že zítra my točíme vlastně video, teďko je sobota a den na to vlastně Gapa bude mít vážení v Clashi. Abych řekl pravdu, já sám aktuální váhu nevím, ale byl jsem na nutričním a to už je dlouho. A měl jsem přes 200, no.
ale teďka vím, že budu mít asi víc. Tam může být 240, 230. Nevím. Myslíš? Asi jo. Já jako mám hodně, možná i 250, nevím. Teďka právě po ty kleši začnu a chci, aby jsme právě do toho šli, jak se říká, takzvaně na plný koule. Yes. A hlavně do toho fakt vložím a opravdu uvidíte lidi, že do toho dám fakt 110%. Všeho. Teď už prostě mám poslední šanci, jinak podle mě adios amigos. Hele, já to vždycky říkám všem klientům, který jsem měl, protože jsem dělal osobního trenéra, teď už teda jedu jenom online. Ono je hrozně fajn, že se cítíš dobře, Gapa. Ale to období jednou skončí a je fakt jako těma studiema a vším vůbec, jakoby to úmrtí, který jsou, tak je fakt jako ta obezita je hodně vysoko, je to někde nad drogama prostě a blablabla. Je to pravda, no. Vždycky za mnou chodili lidi a říkali, mě je 20 a se cítím dobře. Říkám, logicky, ve 20 se musí cítit dobře. I když máš nadváhu 30 kilo, budeš se teoreticky cítit dobře. Samozřejmě, psychika bude trošku jinde, tam si myslím, že je to potom horší, že ten člověk se necítí dobře sám se sebou a to se pak odráží dál a dál. Důležité je, a říkám to vždycky, uvědomit si, že tady máš ženu a dvě hezký děti. Tři dokonce. A blbý je, že tobě to zkrátí ten život, který tady budeš moc být s těma dětma. A důležitý je uvědomit si, Gapa, že ti to sníží kvalitu tvýho života. Ty by si mohl jít s ním asi zaběhat, zaházet na koš, zakopat si s míčem nebo cokoliv. Jako, abych řekl pravdu, jako jsem omezený v takových věcech, říkáš. Prostě chtěl bych to, ale některé věci nemůžu dělat. Ale není pozdě. Kolik ti je let, můžu se zeptat? Je mi 37. 37. To ještě není věk, ve kterém by to nešlo. Je to úplně v pohodě, tohleto číslo. Vždycky říkám, věk je jenom číslo a vždycky záleží, jak se cítíš. Může být člověk ve 30, který bude úplně fit a vitální a pak může být člověk ve 30, který já se rozumím, já se rozumím, že cítím na 18. A jo, jo, to je super, mně se to na tobě líbí, já už jsem ti říkal, když jsme přišli ještě, než jsme byli za kamerou, nebo před kamerou, tak jsem říkal, že vlastně je to můj jeden z nejoblíbenějších tvůrců vlastně z Clash of the Stars, protože ta energie, kterou ty v sobě máš, ta radost, to, že nejseš toxický, seš prostě... Ne. Jediný, co trošku možná s tím Bendou tam byla trošičku, když tam něco to říkal, já jsem se nechal trošku to, no. Jo, nechal ses trošku uníst. No, a bylo mi to jako pak líto, jako ne. Myslel jsem to, takhle, že jo, no. Že jo, já jsem si to myslel. Přitom já jsem jako by uznával, ale není to tak. Jak vypadá takový tvůj běžný den, Gapa, co se týče nějaký rutiny, vstaneš, co třeba snídáš, jak se stravuješ přes den? Moje hlavně typicky, když já stanu, tak musím kávu. Takže první co, tak je káva. Káva, někdy snídám, někdy ne, no. A když snídáš, co snídáš? Většinou něco si dám, třeba pečivo, salámek nebo s pomazánkou. Klasicky, třeba oběd si dám, nejím to třeba ten oběd jak pravidelně. Dám si ho třeba pozdějiš. Mám takovou tu nepravidelnou stravu, no. Mm-hmm. Že nedodržuju prostě to rozmezí. A myslím, že mi to dělá hodně i to pití a ty slané věci, no. Jo, takže u tebe je problém, že piješ jako sladký vody hodně. Jako limonády. Piju třeba v létě, když je teplo, piju čistou vodu. No. Ale mám rád prostě třeba, když si dám něco sladšího, no. Jo. Tam a jsem právě, chyba. Říkám vždycky pravidelně na mých streamech, že to je asi jedno z nejhorších, ty slazený vody. Kdy vlastně ty za účelem toho, aby ses napil, do sebe léješ hromadu cukru, která ti vlastně hejbe s hladinou krevního cukru. Mm. A problém je, že pokud ty si dáš byť třeba dobrý oběd, který není úplně jako nezdravej, ale zaliješ ho právě tou sladkou vodou, tak ta ti vystřelí ten krevní cukr a automaticky to tělo, co dělá, tak je, že zabudovává ty kalorie vlastně přijatý z toho jídla ve formě tuku, protože ten krevní cukr je fakt jako to, co rozhoduje o tom, jak se cítíš, za jak dlouho budeš mít znova hlad a právě za to, jak se ti ukládá ten tuk. Vlastně. A já si myslím, že mám asi rozbouraný ten metabolismus, to spalování, já mám chaotický. Já nemám tu stabilitu, já potřebuji tak podle mě 2-3 měsíce jíst pravidelně, 5x denně, aby si to zvyklo to mé tělo. Hele, já vždycky, co je důležité si uvědomit, ono, my samozřejmě spolu najedeme nějaký jídelníček a tam je důležité uvědomit si, že pokud ty dlouhodobě trápíš to tělo, to znamená dlouhodobě nemáš pravidelnou stravu, nemáš pravidelný příjem kalorií a živin a začneš pravidelně jíst, tak to vždycky vysvětluju všem, ať se toho nebojej, že je dost možný, že nabereš 2, 3, 4 kila, než to tělo si vlastně řekne, aha, on už mě vlastně nebude trápit. Jo, tam je nějaký časový rozmezí, přesně jak říkáš, 2-3 měsíce, tak on to může být třeba 4, 5, 6 týdnů, kdy to tělo si řekne, hele, on mi 4 týdny, 5 týdnů dává pravidelnou stravu, já už nemusím držet ten tuk. Hele, ty dost často ve videích zmiňuješ, že nemáš žádný zdravotní problémy, je to fakt ne, tak? Nemám.
Cítíš se dobře? Vstáváš dobře? Spíš dobře? No teďka poslední dobou spím špatně. A tak to je stres kvůli kleši, ne? Asi celkově, no, že mám hodně toho a tak. Jak teďko vypadají tvoje tréninky? Trénuješ pravidelně nebo prostě si byl jenom na ten for fun trénink na video, jsem tam si zmátil strom? Jak to vypadá teďko? Já bych řekl pravdu, trošku. Já jsem viděl, že jsi byl ve fitku, takže to bylo jenom zase na videjko. Ne, já jsem jako se snažil chodit, ale prostě ta motivace, no. Chodil jsem sám, neměl jsem pak s kým, ale to je ta chyba, člověk má i sám cvičit a prostě jít do toho. Hele, u nás v první řadě, co vždycky právě dělám s klientama, je důležitý uvědomit si, že nechceme jít z extrému do extrému. Všechno by se mělo dělat pomalu. To znamená, teď máš nějaký extrém, kdy nedržuješ stravu, nemáš trénink, nemáš režim, tak zase nechceme, aby jsme přešli z jednoho extrému, kdy pojedeš na 100% jídelníček, budeš drtit tréninky několikrát v týdnu. To nechceme. Důležité je vždycky k tomu progresu přistupovat postupně, aby to tělo mělo prostor si jako uvědomit, hele, nastává nějaká změna, možná se bude něco dít, a když to bude dlouhodobý, tak právě to tělo bude transformovat. A ono i to dává motivaci člověku, když jako člověk i vidí na sobě, že třeba zhubne, tak ono ti to fakt dodá takový elan a chuť. Bude to rychle. Takže protože máš hodně kilo, který to tělo nepotřebuje, ale říkám ti na rovinu, nebude to lehký. Nebude to lehký, říkám to na rovinu, ale věřím, že to zvládneš. Cítím to na tobě, jde z tebe dobrá energie a věřím, že bys to mohl zvládnout. Jako chci, to říkám úplně na rovinu, chci. Když vynecháme to sladký, kolik vypiješ čistý vody? Čistý vody litr a půl. Jo. V létě víc. V létě víc. V létě víc, vypiju normálně i 3 litry. Ta voda je totiž pro nás hodně důležitá. A ještě se zeptám, když bychom se podívali na včerejší den, co jsi jedl včera? Včera, jako myslíš, no, od rána? Od rána do večera, řekneš nám, co jsi včera jedl? Tak včera jsem snídal, co jsem to snídal včera? Krajíček, takový ty, brusketty, pomazánka, to je všechno. A pak jsem měl k obědu, co se to jmenuje, nudle. Čínské. S masem. Jo, s kuřecím. A dál? Aby řekl pravdu. Večeře byla? Večeře měl jsem, no, řízky. Typický, no. Typický. Hele, zeptám se, ty po každém tom tvým jídle dáváš ty vitamíny? Po každém si dávám vitamínky. Po každém zapíš půl litrem vody? Ne, zapiju to tak... Tak 350. 300, no, nebo kolik to je nějak tak, no. Já jsem nad tím přemýšlel a ani tohle není dobře. Protože vlastně ty, jestli celý svoje jídlo zapiješ vlastně těma vitamínama. Máš je tady někde ty vitamíny? Daj si vitamínek. Dáme si vitamínek, aby jsme tady byli tisíce let. OK, takže máš takovýhle... Ale mám ještě spoustu jiných. Tam je potom problém, když ty vlastně zapiješ ten oběd tou vodou, kdy vlastně ty naředíš ty trávicí enzymy, co máš v tom žaludku, a to trávení potom není úplně tak, jak by mělo být, a ty to vlastně ještě zapiješ tím letím, což jsou vlastně nějaký bublinky. Předpokládám, že vlastně většina těch vitaminů obsažených tady v tom multivitamínu budou ve formě oxidu, což vlastně ty, když přijímáš vitamíny a minerály ve formě oxidu, respektive ty minerály ve formě oxidu, tak jde o to, že využitelnost je tak 20%. To znamená, že z toho vlastně nic nemáš tady z toho, jo. Každopádně o tom se taky pobavíme, ale na rovinu nejsou moc dobrý tyhle ty vitamíny, není to nic kvalitního, je to takový jako, že těžko říct, jestli lepší než nic, možná by bylo lepší nic, tím to nechci nějakým způsobem schazovat, ale když už, tak bych to nedával jakoby bezprostředně i hned po jídle. Jenom aby jsme teda divákům přiblížili, jaký bude postup teďko, ano, s Gapou. Takže v první řadě určitě, co budu po Gapovi chtít, tak bude eliminace těch sladkých vod. Mm. To je klíčový, vždycky říkám všem, chodí mi lidi na streamy, chodí mi tam starší, mladší a ptají se mě, jak mám zhubnout. Říkám, první, co musíš vyřadit, je slazená voda, energetický drinky, protože ta slazená voda je fakt peklo. Jediné, co my potřebujeme jíst, pít, je voda, nic nepotřebujeme, stejně jako květiny. Dále potřebujeme světlo samozřejmě, aby si občas šel nějaký světlo, aby vitamin D. Další je pravidelná a kvalitní strava, která má hodně bílkovin, protože bílkoviny vlastně sloužily k tomu, že tě nejen, že zasytějí kvalitně, ale dále ti to právě pomáhá chránit tu svalovou hmotu. A bílkovina jako taková je extrémně důležitá při našich životních pochorech v našem těle. Problém. Ale sorry, jako pozor, ono taky jako i ta dieta jako stojí jako docela dost peněz. Jako. Ono jako je někdy dražší než normální jakoby strava. Hele, bylo dost videí, kdy vlastně se snažili porovnávat to, když se člověk stravuje zdravě a to, když se člověk stravuje nezdravě, a zas tak velký tam rozdíl není. A důležitý je uvědomit si, že to, co jíš,
ovlivňuje to, jak vypadáš. Takže jestli ti je cena za zdravý jídlo přednější než tvoje zdraví, tak v tom případě možná je to dražší. Ale ta daň, kterou si vezme to nezdravý jídlo za to, že jíš nezdravě, na tom tělu, na tom, jak tvůj život bude kvalitní, jak se budeš cítit, jak dlouho tady budeš, tak za to určitě nestojí. To znamená, zdravá strava není až tak drahá. Samozřejmě zelenina je hodně drahá, to víme, ale dá se koupit i mražená, není to úplně takový problém, je to furt lepší, než se nedat žádnou, takže pokud koupíš nějakou mraženou zeleninu. Samozřejmě, jak jsem říkal, mám v plánu s Gapou dojít do obchodu, kde uděláme nákup, to samozřejmě bude v dalších dílech, takže máte jenom takový, jakoby, taková nápověda, že s Gapou zajdeme do krámu, ukážeme si, jaký potraviny volit, proč budeme volit tyhle potraviny a proč tyhle potraviny volit nebudem, takže se určitě těšte na další video, dejte odběr se zvonečkem, ať ho máte. A není to zas až takový rozdíl Gapa. Když si pak koupíš tam nějaký multivitamín, kolik může stát? 20, 30 korun určitě. No. Za to máš balení vloček, který ti vydrží 5 dní třeba, chápeš? Jakoby. Samozřejmě vejce, které budou taky nedílnou součástí našeho jídelníčku, ty jsou poměrně drahý. Dále maso, že jo? Tak samozřejmě věřím tomu, že když tady ten projekt pojede a třeba nějaká firma by chtěla se tady podílet na cestě tady Gapy a uvidí, že se mu daří, tak klidně se dá něco vymyslet, nějaký masíčko tady pro Gapu. A pak už tam vlastně je to, co my budeme jíst, tak budou vločky ovesný, budou to brambory, bude to rejže, bude to maso, budou to vejce, budou to jogurty, bude to zelenina, bude to ovoce. To není nic jakoby... Super, jako těším se na to. Není to nic, jako co by se opravdu nedalo udělat. Proto si uděláme klidně to, že třeba jednou týdně si budeš moct dát něco, na co máš chuť, ale v rámci mezí. A postupně se pokusíme i odbourat to, aby to nebylo jednou týdně, aby to bylo pak jednou za 2 týdny, jednou za 3 týdny. Rozumím. A postupně to ubírat, protože většina lidí právě vyhoří na tom, že si řeknou, jdu do toho, motivace, jo, bouchnu na starý jídelníček a zblázní se z toho, že najednou nemůžou tohle, nemůžou tamhle to. A vždycky, když dám jídelníček, tak vždycky lidem říkám, ochuťte si to, jak chcete, dejte si jakýkoliv koření, udělejte si lehkou vomáčku k tomu, není to problém. A já sám dělám maximum pro to, abych tady byl co nejdýl, abych se co nejdýl cítil co nejlíp. A tisíce let. Tisíce let minimálně bych tady chtěl být. Takže to je vlastně ten cíl, abych teda dopověděl, to jsme načali, začneme pomalinku postupně, s tím, že začneme učit ty stravovací návyky, začneme pomalinku najíždět na ten jídelníček. To znamená, z začátku asi úplně nebudeme dělat jídelníček, ale pokusíme se změnit tu skladbu, to znamená, budeme spolu každý den v kontaktu. Ty mi budeš psát, já ti budu odpovídat, budeme spolu řešit, hele, měl jsem tohle, dal jsem si tohle. Jo, budeme spolu tak jako nablízko a budeme spolu řešit tohle, ty se mě můžeš zeptat, napsat, já ti odpovím. A nějakým způsobem to spolu nastavíme. Jakmile se naučíš trošku, pozměníš tady vlastně skladbu tvojí kuchyně, toho, co máš doma, ty suroviny, tak potom začneme spolu postupně řešit, kolik čeho, jak a tak dále a tak dále. Jo, jasně, jdeme postupně. Rozumím. První, důležitý, dát pryč sladký nápoje, pít jenom vodu. A slané věci. Slané věci, sůl je pro náš organismus extrémně důležitá. Jako, pardon, třeba arašidy, čipsy. Jo, arašidy jsou úplný průser. Arašidy ani nejsou ořechy. To je luštěnina, nekvalitní, ve které je strašně moc omega 6 a jsou extrémně zánětlivý. A pistácie, kešu? Pistácie jsou v pohodě, kešu jsou jak štáč, nejlepší jsou vlašáky, lískový ořechy, pekan a tak dále. Pekan. Jenom proč bych vysvětlil, proč nejsou arašídy zdraví. Arašídy obsahují hodně omega 6 a my potřebujeme hlavně omega 3. A jakmile máš nepoměr mezi omega 3 a 6, tak v těle vznikají záněty. Jeden vlastně z hlavních důvodů, proč jsem vyřešil akné, byl to, že jsem přestal přijímat arašídy a dal jsem si pozor právě na příjem omega 3. Já jsem na to byl ulítlý. Třeba k televizi, počítači. A problém je, že ořechy no. jsou malý, sníží jich velké množství, což je hodně kalorií. A hlavně nejsou to ořechy, to je luštěnina a rašít. A ještě je to solený, to znamená, ty přijmeš, když sníš balíček těch oříšků, tak přijmeš příjem soli třeba na celý týden. Tím to splníš. Možná i na díl, nevím teďko z hlavy, ale přijmeš prostě ty soli tolik, že už by si další dny neměl jíst tu sůl. Samozřejmě sůl je důležitá, nebudeme ji vyřazovat, potřebujeme tu sůl, ale budeme se snažit zredukovat na nějaký rozumný množství zdraví. Jo, to znamená normálně, jak říkám, normálně solíš, kořeníš, všecko, ale vyřadíme právě tady ty parazitující věci, které nám narušují ten náš jídelníček. Ty vlastně, když spíš, tak chceš, aby se ti tvořilo co nejvíc růstového hormonu. Proto by se nemělo 2 až 3 hodiny před spánkem jíst, právě proto, aby tvoje střeva a žaludek byly odpočatý, aby vlastně nemuselo tvoje tělo trávit potravu mezi tím, co spíš. A právě proto, aby ten inzulín nesrážel ten růstový hormon, kdy vlastně růstový hormon je jeden z
nejdůležitějších hormonů, který máme, a ten se právě tvoří, když spíš. To znamená, když spíš, tak se tvoří růstový hormon a ten regeneruje vlastně celé to tělo. Proto je třeba nesmysl, jako lidi říkají, že před spaním by si měl dát kasej nebo cokoliv. Není to úplně potřeba, protože spánek jako takový je sám anabolický proces, díky kterému naše tělo regeneruje, takže to není úplně potřeba. Hmm. Tak 3 hodiny minimálně před spaním. 2-3 hodinky. Já jsem přiznám, já jsem tohle zavedl tak 2 roky zpátky. A pardon, jestli můžu? Můžeš. Záleží i taky člověk, kolik chodí spát? Jak má jíst? Dám říkat, že když chodím spát třeba ve 2, ve 3 ráno. To je blbý. A třeba je to blbý. Dvě, tři ráno už je hodně blbý. To je fakt blbý. A ve 2? Jako nejdýl do půlnoci jít spát. Do půlnoci? Ideálně bys měl chodit spát v 10. No, to... Ale chápu, že to nejde, já taky ne. Já v 9 končím. Takže já jdu spát po půlnoci. A když jdu po půlnoci, už jdu třeba v 1:30, už to cítím ráno na sobě. Je to problém. Spánek, k tomu bychom se taky postupně dostali, extrémně důležitý. Právě protože ty se budíš každý den lehčí a lehčí, když hubneš. Protože ten spánek právě dělá to, že jak vlastně funguje to spalování, tvoje tělo začne využívat ten tuk, který na sobě máš, začne ho vlastně jakoby, jednoduše řeknu to úplně po lopatě, transformovat na energii, kterou ty potom využíváš prostřednictvím těch svalů. To znamená, čím víc máš svalů, tím víc energie spotřebuješ. A tenhle ten proces nastává vždycky, když spíš. To znamená, proto se pak den ode dne budíš lehčí a lehčí. Samozřejmě jsou tam výkyvy, jo. Může se stát, že člověk hubne, jeden den má 60, druhý den 62, pak má 59,5, pak najednou 62,5 a pak se zbudí, má 58. A proč to je? Voda, stres, různý prostě jakoby... Tady to jsem měl já předtím. Jo, jo, to je normální. To je, že to... jsem třeba měl míň, pak z ničeho třeba jsem si dal, já nevím, jeden rohlík nebo něco. A měl jsem třeba o kilo víc. Jo, jo, ale tak to je zase ono, buď je to otázka stravy, že sníš něco, co by si neměl, tak to zadržuje vodu, protože každý sacharid na sebe váže nějakou vodu. A plus vlastně ještě tam je to, jak se vyspíš, jestli seš ve stresu nebo nejseš, protože na základě toho naše tělo drží vodu. To znamená, tady ty výkyvy většinou bývají na základě vody. Jako já se těším na to. Opravdu teďka ještě jde to léto. Já vím, že by se mělo hubnout tak 2-3 kg měsíčně, že jo? Ideální je hubnout 0,5 kg až kilo týdně. Takže to je tak 2-3 kila, no. Dá se to, no, 2-3 kila. Ale u mé váhy je to rychlejší, ne? To se uvidí, to se uvidí. Je to dost možný, že to bude víc. Otázka je, tam zase o to uvědomit si, že gram tuku má 9 kilokalorií. To znamená, ty, reálně je to fyzika. To znamená, pokud ty spaluješ tuk, tak spaluješ energii. Z tebe jde teplo, vyzařuješ energii, spaluješ v podstatě. V podstatě doslova ty spaluješ tuk na energii. To znamená, ty by si byl schopný jakoby tím tukem zatápět, dalo by se říct. Ty prostě funguješ jako pec, která spaluje, proto se můžeš hejbat, proto můžeš fungovat jako topení, přesně tak, přesně tak. Já jsem taky přibíral za nějaký roky, takže teď vím, že opačně se to udělá. Že teďka taky za ty roky třeba bude to opačně v jiném smyslu, ale budu hubnout. Budeš hubnout, ale problém je, že ty kdybys to nechal, pokračoval dál, za 5 let si myslím, že by se ti začaly objevat fakt jako těžký zdravotní problémy, no. Od ty 40 nahoru už se to potom veze. To nechci, právě tam pro... Tam jsou potom srdeční... Teď se budu snažit a fakt opravdu, jak jsem říkal, na 110% do toho jdu. Ok. Na 110%. Takže další vlastně, co my tady budeme s Gapou nastavovat, je ten pohyb. To znamená párkrát v týdnu jít se projít. Kdyby si nechtěl venku, běž do toho fitka. Tady máme krásně venku. Máš tady hezky, ty bombastický. Takže tady máme krásný říše, všechno. Fakt stačí chodit. Více pohybu, no a teďka i to začne. Teďka to budem právě čekat ten clash a opravdu teďka začnu se sebou něco dělat. A díky i tobě, že jsi si mě ozval a prostě, že mi chceš pomoct. Moc si to fakt vážím, opravdu díky. Já jsem říkal, že tohle je pro mě obrovská výzva a já... Jsem známý i tím, že rád dělám lidem radost a říkám, lidi to vědí, já dost často o tom mluvím na streamu, já jsem si tě fakt oblíbil a není to vyložené na tom, že bych se chtěl zviditelnit, samozřejmě je to fajn to zdokumentovat, ukázat to těm lidem, ale vyloženě jdu za tím, abych ti pomohl, protože jsou potřeba lidi na světě, jako seš ty, je potřeba, aby byli hodní lidi na světě, aby byli veselí lidi na světě a já vidím, že seš a vím, že to, jak vypadáš, je nějakým způsobem tvoje image, protože mají i lidi rádi pravděpodobně, protože ti prostě berou, jo, haha, hihi, srandy. Já jsem byl vždycky takovej. Srandy. To je hrozně fajn, ale důležité je uvědomit si zdravotní rizika a že právě díky tomu, že zhubneš, tady budeš moct ty lidi bavit dál a díl a líp. Super. A myslím si, že právě i ty můžeš být motivace pro jiný lidi, kteří jsou ti podobní a chtějí se změnit. Tak.
To bych právě chtěl, no. A ty můžeš být ten, jo, Gapa to dokázal, když to zvládne Gapa. Lidi, jestli to zvládne Gapa, zvládne to kdokoliv. Já ještě teda něco pro tebe mám. Takový dáreček. Já jsem, wow. Jo. A pamatuješ, jak jsem ti říkal do telefonu, že se o tebe budu starat i co se týče suplementace a tak dále? Ano. Tak já mám skvělýho sponzora, kterým je Jim Beam. Mm. A pod kódem MGFitman 5 mají lidi 5% slevu na celou objednávku a platí to i na Slovensko. Zdravím, a já jsem si tady pro tebe přinesl nějaký věci, které ty budeš brát pravidelně. To znamená vitamin D, extrémně důležitý vitamin. Tady jsem ti přinesl nějaký, kdyby si měl chuť na sladký, tak tady na zahnání chutě na sladký je to vlastně... Díky moc. Není to energy drink, dávejte si pozor, není to energy drink, je to vlastně pití, který obsahuje BCAčka, vitamíny a minerály. Je to zdravý drink, je to bublinkatý, je to sladký, ale nemá to cukr. Takže je to furt lepší než slazený pití. To znamená hop, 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 tady máš takhle pár. Pokud bych to zachutnalo, díky moc. Pokud bych to zachutnalo, tak ti donesu celý balení bez problému. Okay? Wow. Tady, kdyby si měl chuť na sladký, tak si můžeš udělat proteinové palačinky. Mm. Je to zdravý, kvalitní, co si potom na to dáš, je třeba jogurt. A je to easy na přípravu, ta příprava je jednoduchá, vezme shaker, rozšejkuješ to, dáš tam teda to množství, co potřebuješ, vyleješ na pánvičku a máš z toho udělaný wafle a nebo palačinky. Easy. Děkuju mockrát. A zase je tam hodně bílkovin, to znamená, pokud to budeš udělat na snídaní, budeš mít chuť na sladkou snídaní, máš sladkou snídaní. Takže tohle to normálně můžu. Jo, super. Což je úplně skvělý. Ty, já si toho vážím, díky moc. Tady vitamínky. Ať máš kvalitní, kamaráde. Jsou to vitamíny přímo dělaný pro chlapa. To znamená, obsahuje to veškeré minerály a tak dále a tak dále. Díky. A je to lepší, než když půl litrem zapiješ tohleto. Jsou to prostě tablety, dáš dvě tablety po snídani. Hotovo, vyřešeno. Jako další tady pro tebe mám Alpha Male, což je vlastně směs tribulusu a dalších jiných látek na podporu testosteronu. Takže by ti to mělo i spružit tvýho panáčka dole. Takže tohleto, vždycky máš u všeho napsaný, kdy a jak se to bere. Samozřejmě nedávalo bych všechno úplně jedno, jakoby ráno, třeba ráno bych dal ty vitamíny s tím Dčkem a tady to bych dal třeba po obědě zase, abys to nedával všechno jako najednou, jo, aby to tělo nebylo zatížený. Tak samozřejmě spoustu lidí bude říkat, že tohle jsou zbytečnosti, tyhle ty doplňky, ale jsou to takové věci jako pro začátek, které si myslím, že budou pro něj důležitý, ať už třeba takovýhle drink. A můžu to říci? Můžeš. Můžu ho napít? Určitě, určitě. Já mám i teďka žízeň. Tady na imunitu jsem ti přinesl na ochutnávku jedno balení ginger shotu, což je vlastně 100% koncentrát zázvoru. To znamená, pokud bys cítil, že na tebe něco leze nebo tak, tak ráno nalačno do sebe hodíš tohleto. A znáš zázvor? No to jsem dělal, jsme si mysleli čaje. Čaje a tak. Zázvor, když vařila, no. Je to ochutný. Můžu. Celý, jo. Tomu. Tak dej klidně, no. Takže salut, lidi. Mm. Tyjo, to je pálivý. To je pálivý, no. To je síla, kámo, že? Ale je to dobrý. Je tam i med, no, v tom. Takže to je takový i nasládlý, ale pálivý, no. Ale hodně pálivý. Hodně pálivý. Takže tady jsem ti přines. Tady máš. Ale je to výborný, lidi. Tohle. To bylo dobrý i s alkoholem. Ty alkohol nepiješ, vi? To jsem se zapomněl zeptat. Piješ alkohol? Příležitostně. Málo. Kouříš, třeba... ty kouříš. Kouřím, no. Ty kouříš? Oh my god! Kolik? Jsem vášnivý kuřák. Zredukujem to taky? Jako chtěl bych, no, to odbourat, ale je to těžký. Hele, postupně. Je to těžký. Jo, já ti nemůžu ti ze začátku odebrat všechno a právě proto by se zbláznil, takže postupně. Tím horko, no. To klidně nemusíš dopít hned. Já to chci dopít. Hele, jako další věc, díky, tady díky mám. Díky moc. Je to lecitin a funguje to na srovnávání hladiny cholesterolu v krvi. Je to na cholesterol, je to i na funkci mozku. Je to extrém, kdybyste chtěli. Věřím, že 99% lidí, co sleduje tohle video, nikdy v životě neměl lecitin. Zkuste si o lecitinu něco zjistit. Je to hodně důležitý doplněk stravy. Málo kdo to bere, já ho beru pravidelně a pozoru na sobě fakt jako, co se týče jako paměti a tak dále, fakt jako dobrý. Tolik vitaminů. To ani není jako tolik, tohle je furt v pohodě. To je strašně moc vitaminů. Tady potom budeme postupně zařazovat, tady mám na podporu jater. Mm-hmm. To bude taky dobrý, protože tím, jak vlastně budeme hubnout,
tak ono, ty játra budou taky trošku zatížený tím, jak vlastně budeš spalovat ten tuk, tak tady potom postupně, tohle samozřejmě nebudeme dávat všechno od začátku, ale máš to tady, abys to měl. Díky. Takže to je na podporu jater. Vitamin C, ten tam taky postupně pak zařadíme, antioxidant, extrémně důležitý. Tady kreatin, ten zařadíme taky až potom. Kreatin, to je, aby jako přibral, ne? Ne, to si právě spoustu lidí myslí, ale kreatin jako takovej je fajnový i do diety. Neříkám, že do takhle obézní, ale samozřejmě budeš to tady mít a zatím postupně to budeme zařazovat. Kreatin jako takový je fajn i do diety, protože kreatin vlastně funguje na bázi toho, že vám zadržuje vodu ve svalech a tím pádem pomáhá vyživovat ty svaly a tím pádem vám to pomáhá zvyšovat energetické zásoby, sílu a tak dále a tak dále. Kreatin je jeden z nejvíce prozkoumaných doplňků stravy ever a je tam vědecky dokázaný, že ty výsledky po něm jsou jako fakt jako skvělý. A super! Další poslední věc je spalovač. Jak? Ještě no. Spalovač tuku, Synefrin. Spalovač, když budu cvičit, tak jo. Si jdeš rozdíl předtím. Jo, máš tam napsaný přímo, takže když půjdeš cvičit nebo se půjdeš projít, tak tam loupneš jeden Synefrin. To znamená, já ti moc děkuju za všechno. Jsem trošku trubka, protože jsem úplně zapomněl na tu extrémně důležitou věc, to je protein. Ale jak jsem říkal, každý měsíc tě budu zásobovat, to znamená, ty nemusíš tohle vůbec řešit. Já budu vlastně tvůj sponzor a pokud ti dojde protein, přinesu ti protein. A vy lidi, kdybyste chtěli, můžete napsat do komentářů po tohle video nějaké otázky, které byste měli na GAPu. A my vlastně to další video, které budeme točit, kdy budeme nakoupit do toho obchodu a koukneme se na ty potraviny, které jsou dobré, aby si měl doma, tak zároveň zodpovíme i veškeré vaše otázky. Tady na závěr vám teda dáme ještě fotky a nějaký video GAPy, jak vypadá a pak postupně za nějaký čas si dáme nějakou porovnávačku. Každopádně doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte na odběr se zvonečkem, hoďte ten lajkos a... A děkuju taky GAPkovi a děkuju za všechno, za ty dárky a díky ti, že jsi mě vzal na starost a doufám, že to spolu dáme všechno. Já věřím. Já proto udělám maximum pro to, aby tenhle projekt jsme dokončili. A vážím tak, si to opravdu moc. Moc si to vážím. Takovou pomoc jsem ještě nedostal takhle od nikoho. A hlavně cítím od tebe jinou pomoc. Jakoby, že mi chceš pomoct jako do života. A tady to si fakt vážím. 100%. Říkám. To je něco jiného, prostě ta pomoc, než... Je to jiný, no. Říkám, ty views, samozřejmě, je to fajn, protože díky tomu, že to video sledují lidi, vydělávám peníze a právě proto si můžu dovolit dělat takovýhle věci. Já vidím, že máš dobrý srdce, no. Ale vždycky primární ten záměr je toho pomáhat těm lidem, což já dělám strašně rád. Můžete to vidět v ostatních videích, kdy jsem pomáhal bezdomovcům, nebo lidem rozdávám různý věci a tak dále. Jako málo kdo jsou takový lidi, no. Dneska se najdou jako fakt málo. Dneska každý si hledí svýho, ale... Proto jsem si tě oblíbil, protože to díky na tebe cítím taky. A fakt si to vážím, opravdu si to vážím, že... Prostě takovej člověk, vypadá jí dobře všechno a že mě se chce zjít prostě nasadit takový břemeno. Si myslím, že každý by si řekl, o to necháme, ať dopadne. Hodně lidí psalo, hodně lidí tam psalo. Ale fakt jako klobouk dolů před tebou, no. Děkuji. Fakt, že jo. Takže držte nám palce, sledujte GAPy cestu a uděláme tady z GAPy MG GAPu. Ahoj.